prvním přátelském utkání roku jsme zavítali do sousední vesnice Kobylí. Už před zápasem nás provázela řada problémů, zejména pak absence několika hráčů základní sestavy. Chyběli golman David Šumberák, Jakub Greml, Jan Kovařík, Miroslav Peřina, Tomáš Kňur a Luděk Veselý. Do branky nastoupil David Kocman a do brany přijel vypomoct i Pavel Miklík. Na vedlejším hřišti v Kobylí byl těžký terén, což kazilo hru oběma týmům. I přes vyrovnanou hru v poli se do šanci dostávali hlavně hráči Kobylí. I my jsme však měli několik zajímavých příležitostí, ale většina končila podobným způsobem jako tento přímý kop Michala Bízy. Naše hra byla snad i kvůli terénu plná nepřesností. Naopak několikrát se vyznamenal brankář David Kocman, který zlikvidoval hned několik nájezdů a nebezpečných střel soupeře. My jsme také hrozili. Hra byla vcelku vyrovnaná. Ke konci poločasu Brumovice dokonce přebírali iniciativu, ale opakující se nepřesnost většímu ohrožení branky zabránila. Tuto šanci Michala Varmuži David Kocman i za cenu zranění ještě zlikvidoval, ale na další 3 střely byl krátký. Poločas tak skončil stavem 3-0 pro domácí. Takže jak hodnotíte první polovinu? Tak asi se nám moc nevydařila, asi hlavně výsledkově, ale myslím, že herně to není až tak úplně strašně, protože jsme ještě neviděli balón. Tak já si myslím, že jsme odehráli jako docela solidní půlku, no, když jsme dostali 3 góly, tak zvykáme si na to, že hřiště je hrbatý a jsou jiné podmínky než haly. No. A myslíte si, že vstřelíte nějaký gól? Já myslím, že určitě minimálně jeden tam dáme. A i 2. Snad Tak jo. děkuji za rozhovor. Ve druhém poločase hra upadla na obou stranách do podprůměru. V 68. minutě skorigoval stav Michal Bíza 1-3. Brumovice tak svůj první zápas v sezóně prohráli.